už je ráno. Tak. Sluníčko už si vykračuje po nádvoří. No, princezničko. Pro pána je pryč. Zmizela. Ale pantoflíčky má tady. To je divné, že ona utekla. Chudinka pořád o tom mluvila. Smutno jí bylo. Výsosti! Výsosti! Princezna Jitka se ztratila! Co to říkáš? Je pryč! Přesvědčte se sám! Není možná. Teresko, Teresko, ty se mi zdá už nějak špatně vidíš. O ne, výsosti, mohla bych to odpřisáhnout. Co mě budíš, Terezičko? Vždyť je ještě brzy, ne? Já ti dám brzy! A ještě si dělat ze staré dobré Terezy žerty. Já o ničem nevím. Oh, takhle mě vylekat. Ale Terezičku, vždyť já jsem se té skříni taky skoro zadusila. Samé třeštění. Přitom je to skoro nevěsta. Nevěsta, nevěsta. Ale pořádný ženich nikde. O, však jich tu pěkných pár už kroužilo. Hmm, kroužilo, Terezičko. Kroužilo. Ale žádný za nic nestal. O, to neříkejte, princezno. Takový rytíř, jako je kníže Albrecht. Ten uhlazený směšný pán. To raději zůstanu na ocet. A vůbec stejně jsem pořád sama. Co maminka umřela, nemám nikoho. A co já? Ty jsi pořád pryč. Na lovech, na hostinách, na turnajích. Kolikrát jsem tě zvala, aby si jela se mnou, co? Jenže mě se nechce. Zabíjet krásné laně a semenčky, nebo tlachat z barony jak měžnami, nechce se mi. Nebaví mě to. Buď hodná. Až se vrátím, pozveme muzikanty a ty mi zatančíš. No, ta jejich sladionká muzika už mě taky dohání k zlosti. Jitko! To ti raději zapískám sama. La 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 la. Naschledanou, Jitko. Tak. A zase je pryč. Ale já tentokrát dobře vím, kde jste, milo slečinko. A není tady. Že by byla proklouzla za jeho výsostí, to je ale kvítko, princezničko! Ty na mě nepočkáš, Terezičko? Jsou mi lovci. Není lovu, abych je nestratil z očí. Hej! Už je skoro noc. Pak tu nikdo nebydlí? Dobrý večer.
Odpust, paní, že tě ruším, ale zabloudil jsem na lovu a mám žízeň. Nenašel by se u tebe doušek chladného vína? Jaká to čest pro moji starou tvrz, že ji navštívil sám pan král. Pojď a posilni se, nejurozenější. A neboj se, cestu naspátek ti ráda ukážu. Děkuji ti, paní. V mém starém domě je vlídno a pohostinu. Jak vidím, o víno nemáš nouzi. O víno? A tak, ano, hned ti přinesu. Jdi spát, já posloužím veličenstvu sama. Neumí mluvit? Neumí, ale slyší dobře a já mám ráda ticho. To je divné. Víš, paní, že jsem o tvé tvrzi vůbec nevěděl? Žijeme tu v tichu a o samotě, kdo pak by si na nás vzpomněl? Tak z kterého chceš ochutnat? Třeba z toho prvního. Co je to? To přece nebude k pití. K pití ne, ale v kapse nadělají tepla habaděj. To je jich ten sud plný? Plný. Tak snad tady. Perly. Samé čistionké perly. Třeba udělají tvé dcerušce radost. Ano, to jistě. Ty prý máš drahocené věci rád, králi. Ano, mám. Ale tyhle tvé soudky jsou učiněný zázrak. Drahé kameny. Jeden kámen krásnější než druhý. Odpust mi výsosti, ale musíš vzít za vděk obyčejnou vodou. Ne, to nevadí. To je nádhera. Chtěl bys mít takové soudky, králi? Kdo by nechtěl? Můžeš je mít. Cože? Ty mi je chceš dát? Já ne, ale mám dceru. Vezmi si ji za ženu a ona ti všechno to jmění přinese věnem. Ty máš dceru, paní? Půlnoc. Snad ještě nespí. Svatavo! Výsost tě chtěla poznat, tak si toho važ. Ne, tak nemluv, paní. Já jsem poctěn. Ani jsem netušil, že v blízkosti mého paláce se skrývá tolik líbeznosti a půvabu. Jsi ke mně příliš laskavý, pane. Že jsem tě nikdy nepotkal. Jsem tu na lovu skoro každý den. A jak vidím, štěstí se mi doposud vyhýbal. Mluvíš tak krásně, že ti skoro ani neumím odpovědět.
To víš, nejjasnější králi, dívky na vdávání neradno pouštět samotné na procházky do lesa. Matka má pravdu. Krása je vzácná a musí se střežit jako oko v hlavě. Je čas na spaní. Však tě jeho výsost jistě zase brzo uvidí. Dobrou noc, výsosti. Dobrou noc. Jak jsi říkala, že se jmenuješ? Svatava. Dobrou noc, Svatava. Líbí se ti? Pošlu ti zítra na večer i s celým tím bohatstvím. Nebudeš litovat. Je krásná. Bude mou ženou. Nebudu mít čeho litovat. Dobře děláš. Ale poslechni, co ti povím. Její kočár neotvírej dřív, než slunce zapadne za hory. Pak budeš spokojen. Dobře. Udělám, jak si přeješ. A ty soudky ti pošlu i s nevěstou. Ani ti na ně nebudou sklepy stačit. Získal jsem tu víc než zlato a drahé kamení. A tyhle sudy do zadního sklepa. Ale to už je výsosti také skoro plný. To nevadí, co zbyde dáme pod zadní schody. Pojďte. Ne, princezno! To nesmíte. Přeci víte, co pan král nařídil. Ke kočáru se nesmí nikdo přiblížit dřív, než zapadne slunce. A co? Je zajisté krásná, když si ji bere sám pan král, ne? Nemá se co schovávat. Pro pána, to ne, to nesmíte, to neříkejte. Bude to přeci vaše matka. Já nechci žádnou novou matku. Nikdy žádná nebude, jako byla maminka. Princezničko, milá moje, to nesmíte. Váš pan otec by si přeci žádnou špatnou nevybral. Tiše už, do. Pojďme. Terezičko, počkej. Zase ne. Jitko! Vítám tě ve svém královském paláci. To je překrásné. Na mou duši, jako obrázek. Je to u vás pěkný. Plno světla, barev a tepla. V tvrzi bylo jenom šero, nevlídno a chlad. Jsem šťastný, má paní, že se ti u nás líbí. To je moje dcera Jitka. I ona se už na tebe těšila. Ano, paní. Všichni jsme se na vás těšili. Jmenují se Svatava. O, ano, vím. Asi prý velmi, velmi bohatá. Tatínek o ničem jiném ani nemluvil. Prý zázrak nad zázrak. Tak jsem se už nemohla dočkat. Pěkně vítám. Chtěla bych... Máš krásnou a milou tvář. Jsem ráda, že jsi mě přišla uvítat. Něco jsi tu zapomněla, paní? Ano. Zapomněla. Jak
jaká krásná klec. A celá zlatá. Odnesí matce do paláce, Jitko. Zlatá klec a v ní vajíčko. To ti bude zpívat, paní? Jitko! Už je těch žertů trochu moc. A ty pojď, má paní. Zítra je náš slavný den. Musíš si odpočinout. Dovol, aby tvůj nejpokornější sluha směl pozdravit naši novou královnu. Prosím, pane Zdislave Zuranovo. Stačilo nám spatřit naši novou paní, aby vládla radost mezi námi všemi. Jakoby nám dobré slunce z nenadání rozzářilo nebe nad celičkou zemí. Kéž to slunce plane dlouhá léta, kéž našemu králi na všech cestách svítí, kéž je jeho sláva do celého světa. Přejeme těm dvěma dlouhé, šťastné žití. Děkujeme. Děkujeme všem. A teď má paní, můžeš odměnit prvního dvorního rytíře, knížete Albrechta. Rytíře, který zvítězil v soubojích uspořádaných na tvou počest. Věřím, že budeš mým věrným rytířem. Je pro mne ctí, vaše veličenstvo, být prvním rytířem ze všech nejkrásnějších žen. Slova se mluví a voda teče. Slovo po větru pustíš a neptáš se, kam jej vítr zanese. Jednou tam, po druhé ona. Klid. Nelíbilo se ti snad něco na slovech královny na rytíře, mládenče? Odpuste výsosti. Královna je krásná, to ano. Ale rytíř zapomněl složit stejný hold kráse vaší dcery. Princezny Jitky. Nezaslouží si jej snad. Co to má znamenat? Jak vidím, stojíme mezi dvěma nejkrásnějšími ženami království. Váš dvorní básník výsosti by asi řekl, jedna jak jasmín, druhá jako růže. Kdo z nás věrných sluhů se v tom vyznat může? Kdo jsi, mládenče? Jako bych tě od někud znal.
Říkají mi, všude byl. Máš divné jméno. Ale víš co? Rozsuďme tenhle zvláštní spor soubojem. Když zvítězíš, smíš se princezně a její kráse poklonit sám. Začněte! Musíte si svůj kort lépe hlídat, rytíři. To by královna neměla nejlepšího strážce. Klaním se vašemu půvabu. Nejkrásnější, pane. Bojoval jsi statečně, rytíři. Blahopřeji, princezno Jitko. Děkujeme oběma rytířům. Rytíř všude byl, zvítězil. Kam zmizel? Teď tu byl, jako by se do země propadl. Vždyť tady byl. Přátelé, přišli jsme o vzácného hosta. Ale teď už je čas k tanci. Hudba! Jakoby se země po něm slévala. To jste vy. Už dávno tu na tebe čekám. Přišla jsem, jak jste mi poručila. Něco se ti snad nelíbí? Král si to nezaslouží. Je ke mně hodný. Tak ty si myslíš, že jsem tě poslala na zámek, abys mi na krále pěla chvály? Je k tobě hodný, protože mu soudky plné zlata a perel popletly hlavu. Stala se s jeho ženou jenom proto, aby nám celé to jeho království spadlo co nejdřív do klína. Princezna Jitka. Věděla jsem, že jde za mnou. Nemám mě ráda.
Zpropadaná všetečka. Tu nechte na pokoji. Všecko nám pokazila. Proč si tu klec neodnesla sama? Bylo ještě světlo, tak jsem ji chtěla nechat v kočáře. Ale ona ji tam našla. Zařídíme to jinak. Zprovodíme ji ze světa hezky potichoučku. Já nechci. Nikdy nic takového neudělám. Tak já ti to už vysvětlím. Nebo chceš zase na nějaký čas zavřít do černé věže? Tak poslouchej. Až bude čas, přinesu ti jedno moc dobré léčivé kvítí. Uvaříš králi odvárek a pak ho budeš hodně hlasitě oplakávat. Ne! A konečně bude všecko naše, celé království. A teď jdi. Myslím, že se princezna Jitka vrací. Nesmíte jí nic udělat. Slibte mi to. Už ani slovo. Je tu dneska tma jako v hrobě. Nesešla jsem z cesty, děvenko. Oh, stařenko. Hledáte snad někoho? Koho pak já bych hledala, jenom jsem trošku zabloudila. Ale to víš, staré kosti. Ukažte, pomůžu vám. Máte to daleko? Jenom tady kousek dál v lese. Doprovodím vás, pojďte. Děkuju ti, si hodná, děvenko. Princezno! Nevolá někdo? Ne, to nic. Pojďte. Zdržuju tě, viď? Ale to víš, starým nohám neporučíš. Ne, to nic. Já nikam nespěchám. Čipak si. Nikdy jsem tě tu neviděla. Já? Já jsem z královského paláce. Pro pána, odpusť mým starým očím, že ty jsi princezna Jitka. Ano. Pojď, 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 honem pojď. Napiješ se u mě, odpočineš si, jak se na královskou dceru patří. No, líbí se ti? Hej, sluho, máme vzácného hosta. No, pojďte dál, princezničko. Všude byla. Jako hosta, princezničko. Jako hosta. Budeš mi na ní dávat pozor. Já si jdu trochu odpočinout. Však si taky trochu pospěte, princezničko. Proč jsi mi neodpověděl? Můžu mluvit jen, když ona spí.
Jen tehdy nemá nade mnou žádnou moc. Sotva se probudí, se mě mi jako kámen. Jakoby se ti oči pořád smály. A do hlasů, jakoby ti pořád sněžil. Třpití se ti, až od nich bolí oči. Tak se na ně nedívejte, můj rytíři. Co to máš za medailon? Sovu? To asi proto, že jsi taková moudrá hlava, viď? Všude byla? Pověz mi, co je to za podivnou stařenu, co u ní sloužíš. Sám nevím. Ale je zlá. Hrozně zlá. Můj otec jí kdysi uvěřil. A za majetek jí upsal jediného syna. Ale nejsem sám. Myslím, že i Svatava. Ty ji znáš? Viděl jsem ji poprvé, když k vám přijela na zámek. Sledoval jsem její kočár, ale její hlas znám dobře. Zazníval z černé věže, až jsem dovnitř. Věděla jsem to. Prokletá nevěstinka. Jitko, proč by měla být zlá? Je v moci té čarodějnice stejně jako já. Bránit se nemůže. Ale řekni mi, kde se bere všechna ta bábina moc? Nevím. Nevím. Víš, už kolikrát jsem chtěl něco udělat. Utéct, ale... Nemůžu. Jakoby mě k ní poutala nějaká podivná moc. Musíme na to přijít. Musím tě od ní osvobodit. Teď musíš hlavně rychle domů. Pryč, než se probudí. Vždyť se ti pomstí. Neboj se. Ale víš co? Měla by si promluvit se svou novou matkou. Třeba ti na sebe prozradí něco, co nám pomůže. Ani mě nenapadne. Jitko, zkus to. Vždyť vlastně o Svatavě skoro vůbec nic nevíme. Tak dobře. Kvůli tobě to udělám. Ale... Měla by si vyslechnout někdy po půlnoci. Po půlnoci? To jsem ji slyšel v černé věži nejvíc plakat. Třeba si v tu chvíli vždycky na něco moc zlého vzpomněla. Zkusím to. Pojď. Budu na tebe myslet ve dne i v noci. Dej na sebe pozor. Naschledanou. Naschledanou. Já to věděla. Jak to říká, to jsou samé legrácky, legrácky. A najednou je pryč. A doopravdy. Princezna. Chudinka moje malá. Kdo je to? To je ona. To je ona. Terezičko. Princezničko. Já jsem tak ráda. Co já jsem se... Já nevím ani samou radostí, co říct. Princezno, výsosti! Výsosti, princezna Jitka se vrátila. Chudá pan král, samou úzkostí, už skoro ani s nikým nepromluvil. Princezno, princezno... Jitko! Tatínko, odpust mi. Zabloudila jsem v lese. V lese? A nepotkala jsi tam někoho? Ano. Totiž ne, nikoho. Jsem z toho ještě teď celá vystrašená. Doufám, že jsi neutíkala přede mnou. Ne, naopak. Napadlo mě tam, že jsem ti možná ubližovala, promiň. S tím si vůbec nelám hlavu. Vidíš? Tak se mi líbíš. Ale teď rychle na kutě. Musíš být potom trmácení pěkně unavená. Budu se sama bát. Zůstaň tady se mnou, Svatavo. Proč ne? Ráda k tobě přijdu, Jitko. Budeme si povídat. Jsi nejenom krásná, ale i dobrá. Jitko,
Ale to ti povídám. Teď už žádné toulání. Nebo ti pověsím na paty nějakého starého, ošklivého hlídače. To už raději zůstanu pořád s vámi. Je jak vyměněna. Jena by v tom nebyla nějaká čertovinka. Ale co? Co tohle zase? Schovávací smetí, skořápky pod polštář, kdo to kdy viděl? Ukaž to, Rezičko. A to snad ani není. Skořápka z pravého vajíčka. Kdo ví, od kterého je to čerchmanta? Třeba mi přinese štěstí. Jdeš pozdě. Král mě určitě půjde hledat. Co princezna? Říkala něco o mně? Ona byla u vás? Tak tedy nemluvila. To má štěstí. Vyklouzla mi ještě řička, ale méně dlouho. Ať vás ani nenapadne. Nesmíte. Meč, už ani slovo. A teď poslouchej, co ti povím. S tím lékem pro pana krále jsem si to rozmyslela. Jsi strachy celá bez sebe, ještě bys to pokazil. Musím už jít. Půjdeš, půjdeš. Ale napřed si do té své pomatené hlavinky zapíšeš tohle. Zítra na večer přijde celá vaše královská rodinka ke mně na večeři. Co chcete udělat? Pohostím vás. Štědře vás pohostím. Král ani jeho spanilá dceruška nebudou litovat. Ne, nikam nepůjdeme. Stůj! A opovaž se mě ještě někdy neposlechnout. Král, honem jděte pryč. Jdu. Však se brzy uvidím. Svatavo! Nezapomeň. Zítra na večer. Hned jsem si myslel, že jsi šla navštívit matku. Já? Ano, ale není doma. Je ti se mnou smutno? S tebou? Jak tě to mohlo napadnout? Máš někdy takové smutné oči a... Jsem vděčný tomu honu, když jsem to tehdy zabloudil. Pojď. Je tu šero a chladno. Všechno na mě tady v těch lesích padá. Pojď. Vidíš? A já jsem si myslel, že už bez nich nemůžeš být. Bez nich? Bez tebe už nemůžu být. Bez tebe. Snad ještě od maminky. Dám ti ho, chceš? Ne, to ne. Co já bych s ním dělala? Máš vlasy plné měsíčního světla. Co to říkáš?
opravdu. Jako by ti hořela hlava. Máš vlasy plné měsíčního světla. To je divné. Právě tohle mi kdysi dávno někdo říkal. Kdo? Nevím. Kde to jen bylo? Bylo to někde daleko. Byla tam spousta světel. Veliký černý pták měl obrovské oči a... Pak už nevím. Pak už nic nevím. Nedávno jsem poznala tvou matku. To není moje matka. Tahle je zlá. Tahle je zlá. Veliký pták s obrovskýma očima. Všude byle. Už abych byla u tebe. To jen bylo. Tady. Je tam ticho jako v hrobě. Snad už spí. Ano, přesně takový medailon nosí Svatava. Taky je na něm sova. Opravdu? A Svatavu tenkrát unesl veliký pták s obrovskýma očima. Veliký pták s obrovskýma očima? Co to bylo? Co to bylo? Nemohu si vzpomenout. Všude byla. Co je ti? Jitko. Jitko, už si vzpomínám. Když jsem byl malý, vyprávěl mi otec o sový královně. Sový královna. Královna tmavé noci. Zlá. Bohatství chtivá. Běda tomu, kdo ji uvěří. Sový královna.
To ona k nám poslala po svatavě vajíčko ve zlaté kleci. To bylo sový vejce. Byl by z něj o půlnoci vyletěl veliký pták s obrovskýma očima. A byl by unesl tvého otce stejně jako tenkrát svatavu. Takže je to sový královna. Neviděl jsi tu někdy letacovi? Musí tady přece někde být. Hej, sluho! Mám žízeň! Ona se probudila. Poslouchej, co ti teď povím. Na druhé straně tvrze stojí starý, docela uschlý strom. Už jsem ho chtěl několikrát porazit, ale stařena mi to vždycky zakázala. Ale proč mluvíš? Počkej, počkej. Nahoře, přímo u bábiných oken, je veliké sový hnízdo. Sový hnízdo. Musíme se k němu dostat. Určitě v něm bude skryta všechna bábina moc. Ano, ale nemáme moc času. Ona nebude spát dlouho, počkej na mě. Jitka, nikde, to je neslýchaná věc. Třeba na to zapomněla. Zapomněla. Samé třeštění. Jednou už musí dostat za vyučenou. Nehněvej se, pojď. Vrátíme se domů. Nebudeme déle čekat. Pojď, půjdeme. Počkej. Neslyšíš? To jsou asi dřevorubci. Co je to s tebou? Kdo mě to budí? Matka, probudili jsme ji. Pěkně vítám. Pojďte dál, pohostím vás, pane králi. Kde pak je princezna? Proč pak nepřišla princezna Jitka? Co je vám? Jsem nějak slabá, točí se mi hlava. Stalo. Kam se poděla? Jak ustaly ty rány, zmizela, jako by se po ní země slehla. Co je to? Podívej. Těch ptáků. To jsou sovy. Odlétají. Jako by se najednou vyčistil všechen vzduch. Petr? Tak ty jsi Petr? Prosím tě, jak jsi přišel na to divné jméno, všudy byl. Nečekal jsem, že se mě na to budete ptát, ale nakonec byl jsem všude, kde mě bylo zapotřebí. Či snad ne? Děkuju ti. Byl jsem jako slepý. Děkuju ti z celého srdce. A Jitka konečně našla svého rytíře.
Podívej, sudy jsou zase na svém místě. Tvé sklepy jsou prázdné. Všechna kouzla přestala účinkovat. Celé moje věno je pryč. Nelituješ? Já? Našel jsem jiný poklad. A stokrát drahocenější. Třeba z těch sudů teče zlato dál. Počkej, já to zkusím. Víno! Víno? Ano. Víno všude bylo. Petře. Petře. Poháry. Na mou novou krásnou maminku. A já připijím na lásku. Na velkou, spravedlivou lásku, proti které je nakonec všechno zlo bezmocné.